Dobrý den, přeji vám krásné prázdninové dny a zvu vás ke sledování magazínu Z veselí nad Moravou. Aspoň o malý kousek se přiblížila realizace dvou okružních křižovatek. Tato dopravní úprava propojí dva hlavní silniční tahy přes město. Ve Veselí nad Moravou by měly v budoucích letech vyrůst dvě důležité okružní křižovatky. Vyřeší z hlediska dopravy velmi přetížené spojnice mezi silnicí 1/55, která vede z Břeclavi do Uherského Hradiště, a 1/54, což je tah z Brna a Kyjova do Nového Mesta nad Váhom. Vybuduje je ředitelství silnic a dálnic. Město se na obou stavbách ale bude finančně podílet. A právě tento záměr schválili zastupitelé na svém posledním předprázdninovém jednání. Je to asi 10% finanční spoluúčasti, což vlastně se blíží dneska těm 4 milionům korun. A účelem třeba dnešního zastupitelstva je, aby tuto spoluúčast potvrdilo a deklarovalo s tím, že ta částka bude použita na úpravy chodníků, cyklostezek, veřejného osvětlení, mobiliáře či zeleně. O způsobu řešení obou problematických křižovatek se dlouho diskutovalo. V územním plánu dokonce donedávna figurovala možnost přesunutí silnice blíž k sídlišti Chaloupky. Ta ale z novelizací plánu padla, a tak mohlo ředitelství silnic a dálnic v loňském roce vypracovat technickou studii. Následovat bude vytvoření projektu. Koncem letošního roku, nejpozději začátkem roku příštího, by se mohlo přistoupit k projektování. Je tam úvaha taková, pakliže by vše probíhalo normálním způsobem, tak v roce 2020 by mohly být okružky zrealizovány. Dva kruhové objezdy tedy nahradí současné trojúhelníkové křižovatky nejdříve za 5 let. V dnešních cenách se přitom počítá s tím, že jejich stavba bude stát 40 milionů korun. Veselskému malíři Ludvíku Ehrenhaftovi patří souborná výstava v městské galerii Panský dvůr. Významný umělec židovského původu zemřel před 60 lety. Ludvík Ehrenhaft, malíř Veselska. Tento stručný a výstižný název nese výstava v městské galerii Panský dvůr, která vzdává hold do jisté míry opomíjenému a přesto mimořádně talentovanému umělci z Veselí nad Moravou. V letošním roce uplyne 60 let od jeho úmrtí. My samozřejmě chceme galerii mimo jako současné a moderní umění směřovat taky na regionální výtvarníky, a to ať už žijící nebo nežijící. A samozřejmě akademický malíř Ehrenhaft je pro Veselí a vůbec pro okolí výraznou osobností. Na výstavě je na 80 děl z galerijních, muzejních i soukromých sbírek. 12 z nich zapůjčil Miroslav Ondruš. Ludvík Ehrenhaft není malířem jenom Moravy a moravského Slovácka, jak ho lidé berou, a to hlavně proto, že je to člověk, který se dokázal prosadit na počátku 20. století v Drážďanech, ve vídeňské secesi, ale také třeba v Berlíně. A je to člověk, který pochopil vývoj impresionismu a secese. A vzdálený mu nebyl ani expresionismus nebo realismus. Nebyl přitom jenom vynikajícím malířem, ale také ceněným kreslířem. Zajímali ho lidé, krajina a lidová architektura a také sociální tematika. Veselský malíř židovského původu, který studoval ve Vídni a v Mnichově, patřil do generace Joži Úprky a jeho žáků. Když dneska Joža Úprka má díla, za které se platí milionové částky, já mohu říct zcela otevřeně, že nastupuje cenová hladina u takzvaných regionálních malířů, kteří jsou regionální pouze v mysli lidí. Oni totiž nám zanechali tu krásu toho folklorního ornamentu v podobě krojů, zvyků a samozřejmě i původní architektury. Dneska je tak hrozně těžká doba, že pro spoustu lidí někdy není žádná perspektiva, a právě to umění a ten zpěv a ten folklor je posiluje. Výstava prací Ludvíka Ehrenhafta bude v městské galerii Panský dvůr k vidění do 16. srpna. 14. července se tady uskuteční přednáška Vladimíra Groše věnovaná rodu Ehrenhaftů. Blíží se termín jedné ze zajímavých kulturních událostí tohoto léta. Už příští víkend se totiž v Zámeckém parku uskuteční Svátek bláznů.
Jedním z nejzajímavějších malých festivalů je bezesporu Svátek bláznů, který se letos uskuteční v pátek 10. a v sobotu 11. července v Zámeckém parku ve Veselí nad Moravou. Jeho organizátor, tedy Veselské kulturní centrum, využívá prostředí plné zeleně. Chladivý stín tu vrhají letité stromy, atmosféru dotvářejí sochy a stavby, které nechali vybudovat někdejší majitelé zámku. Jako jedni z prvních začali ve Veselí nad Moravou organizovat program, jaký je dnes už běžný i na jiných festivalech a zahrnuje aktivity pro celou rodinu. Navíc propojuje divadlo s hudbou. Svátek bláznů bude druhý víkend v červenci, jak už bývá teď tradicí v posledních letech. A opět to bude program, který bude zahrnovat jak program pro dětské diváky, ať už to jsou nějaké loutkové dětské divadla, tak nějaké takové ty, řekněme, komornější koncerty, tak zároveň takové ty večerní náročnější akce. Páteční program zahájí v 19 hodin Jelení loje. O hodinu později se představí divadlo Vo 105. Jeho jádrem je pětice tvůrců, mezi které patří třeba jeden z nejoceňovanějších českých režisérů Jiří Havelka. Po něm zahraje zasněné kytarové songy mladé duo Kale. Hudebním vrcholem večera bude duo dvou výrazných osobností Tvrdý Havelka, které předělalo legendární české rockové skladby. V sobotu 11. července od 14:00 bude prostor u orchestry v Zámeckém parku patřit dětem, pro které bude připravené výtvarné tvoření a později i workshop v žonglování. Odpoledne zpestří pohádky jako Bobr hledal déšť a Smolíček. V 6 hodin vystoupí další kytarovka Planety a po ní projekt rapperů VVV a legendárního brněnského bubeníka Pavla Fajta. Ve 21:30 bude pro diváky připravena Simply Clever v podání Mezinárodního divadla Športníky. Jeho slogan zní Sport je divadlo a divadlo je sport. A celý program zakončí Pišta Královič, slovenský hudebník a producent, který se dokázal prosadit i v zahraničí. Z Veselí nad Moravou je to pro dnešek všechno. Za malou chvíli ale naše vysílání pokračuje. Hezký den.